Říká se, že historii píšou vítězové a polemizovat o tom asi nemá smysl, ale někdy tu historii dokonce kreslí a v případě komiksu, o kterém se budeme bavit dneska, se jedná o naprosté vítězství. Na jeho vzniku totiž spolupracovali ti nejlepší z nejlepších. V minulých dnech Netflix potvrdil obnovení seriálové pecky Umbrella Academy pro třetí sezónu. Ačkoliv mnohým fandům komiksů připadala druhá série o něco slabší, věříme, že ve třetí se bude dařit lépe. A co vy? Jak se líbí seriálová Umbrella vám? Napište nám do komentářů. Dostali jste ty nejlepší scény z filmu od Marvelu a nyní jsou na řadě ty nejlepší scény z marvelovských komiksů. Honza pro vás vybral ty nej. Co na ně říkáte? V edici Mistrovská díla evropského komiksu doposud vyšlo 24 svazků. Mezi nimi najdete jak science fiction klasického rázu, tak erotikou Nabitou drůnu či fantaskního Jeronýma Musherota. A samozřejmě i pár komiksů s historickou tématikou. Naposledy to byl Caravaggio, komiksový portrét velkého malíře od jiného velikána Mila Manary. Nyní vychází další lahůdka. Kniha Čertův rypák / Tulipánek představuje dva samostatné příběhy, které spojují strašlivý svět stalinského teroru a neméně kruté sovětské reality s americkou džunglí velkoměsta. Příběh sleduje osud Čertova rypáka, sirotka vycvičeného KGB ke špionáži v Americe a Tulipánka amerického chlapce, který se zásluhou idealismu svých rodičů dostal do gulagu na Kolymě. Obě roviny příběhu tak patří díky historicky přesnému i fantasknímu scénáři k tomu nejcennějšímu, co kdy v evropském komiksu vzniklo. Atmosférická kresba, která je nedílnou součástí fenomenálního počinu, čtenáře doslova vtáhne do děje. Kresba François Bouka k tomuto tématu skvěle sedí. Jeho obrazy jsou jak dokonale prokreslené, tak neuvěřitelně expresivní. Bouk není z těch, kteří by kreslili krásné lidi. Jeho postavy jsou skoro vždycky nějakým způsobem deformované, jako by se jim ve tvářích a postavách projevovala jejich osobnost. A k silným a emocionálním příběhům Jerome Charina, ve kterých jsou hrdinové už v dětství natlačení do pozic, kdy mohou jen bojovat o přežití, tohle podání padne jako ulité. Scénárista Jerome Charin překvapivě nepochází z Evropy, ale je to rodilý Američan. Do Francie se přestěhoval teprve v pozdním věku. Dokonce je považovaný za jednoho z nejdůležitějších autorů americké literatury a kritiky je označován za amerického Balzaka. Jeho spojení s legendárním kreslířem Bukem začalo už komiksem Kouzelníkova žena. Nyní se v českém vydání dostává ke čtenářům jejich další spolupráce. Neuvěřitelně silný a napínavý komiks, o kterém budete přemýšlet ještě dlouho po jeho přečtení. Tento týden hrajeme o komiks Čertův rypák Tulipánek. Soutěžní otázku najdete v popisku videa. Přejeme hodně štěstí. Přemýšleli jste někdy, jaké historické období je tím vaším nej? Jasně, ve většině by člověk žít nechtěl, ale stejně si jen nemůže pomoct a občas přemýšlí, jaký by to bylo žít třeba v období vikingů. Co myslíte? Dnešní historická epizoda je u konce. Doufám, že se vám líbila, díky moc za pozornost, dejte nám odběr, dejte nám like a hlavně nezapomeňte na naší soutěž. A já se budu těšit zase za týden na viděnou. Ahoj!